Jedině. Jedině je Jager. Ozdar Jiřino. Kdy to seš tam? Ty jo, začínáš. Ahoj, Jadle. Čau. Já si nikdy nedal, Vojčo. A Tomáš si bere snídaní. A když jsme Tomášovi snídaní. To je moc, tohle to musím natočit. Tohle je moc. Tak ten rybář je moc. Zahájíme procesí. Tak to tady musím držet. To je 2 kila jogurtu a ještě budu 3 rohlíky. Já přijdu, do pol hodiny přijdu. Beru si věci svoje. A montáž tady z Tomáši Žigara. To je píčka, která tě charakterizuje. A vodíky sbíráte? Ne, to má rozpočí. Nemůžu, teda. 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 N